자. 아. Sonra da. Sì, sì, va bene. E conquistiamo un tetto, allora che scoccio. Che scoccio tazzo. So? Ti vai, čím dá víc prší, hej, tvoje potopa. Ty vole. Potopa bude. Budeme zase se pěrat tu vodu, jestli tam bude, jo? Jak skončí, Tomáš. Ještě tady kolik vody je? Dívej. Na zahradě. A je na zahradě? Ukáž? Tady je ta bořka, aha. Tam je ještě něco Tu je ta bořka.